Díváte se na sanitku, která sjíždí z rondelu a snaží se dostat do nemocnice na Borech. Husté koloně to ale nejde. Sanitka zůstala prakticky uzamčená mezi auty, která jen stěží uhýbají. Na zcela zacpané komunikaci není problém získat 3 i 4 minutové zdržení. Jsou samozřejmě chvíle, kdy rozhoduje o lidském životě každá minuta a jakékoliv fatální zdržení může mít opravdu velice závažné následky pro pacienta. Problémy má i MHD. Její vozy zůstávají uvězněné v kolonách. Největší problém máme samozřejmě na autobusových a trolejbusových trakcích, hlavně ve středu města, kdy se ta doba zpoždění pohybuje až 20 minut, samozřejmě ve špičce. Jedním z důvodů, proč je doprava v Plzni od začátku září tak komplikovaná, může být povinnost nosit roušky v MHD a strach lidí z nákazy. Jestli raději volí cestu autem, ukáže průzkum dopravního podniku. Sledujeme počet cestujících ve vozech městské veřejné dopravy pomocí automatického počítání cestujících a přes prázdniny už jsme se dostali i na čísla, která byla srovnatelná se stejným obdobím v minulém roce. A teď právě počkáme na to, až budeme mít čísla za září. Lidé se bojí, zdůrazněji bojí, jezdit městskou hromadnou dopravou, jezdit autobusy příměstskou dopravou, tramvajemi a tak dále, využívají motorových prostředků. Vedle strachu z koronaviru může být i další důvod, proč doprava v Plzni houstne. Je možné, že lidé reagovali na počáteční problémy s novým dopravcem linkové dopravy, kdy vlastně zvolili pro cestu do Plzně právě osobní automobil místo autobusu. Současně město je ucpáno minimálně ze třech směrů, to znamená, vzniká katastrofická situace. Zatím pracujeme s hypotézou, že výrazně víc lidí využívá auto oproti městské hromadné dopravě. Nyní shromažďujeme nějaká data, aby jsme je vyhodnotili. Jejich vyhodnocení bude hotové v pondělí příští týden. Z Plzně Miroslav Sedláček, Televize ZAK.